první dáma českého filmu? Kdo? Kdo asi? Dýchejte zhluboka. Slaví významné životní jubileum. Pojď, cvakneme si na to. Obrž se, prosím tě. Ať tady nelítáš na... Výjimečný talent. Vybral jsem si vás, protože jste nejlepší ze všech. Já jsem se lekla. Oblíbená komička. Kdyby byla sesela, ta půjde pěšky. Tak nastartujte. Nezaměnitelný hlas. Tak jak to chcete. Komedie, drama, tragédie. A herectví. Divadlo můžete dělat do 100 let. Které se zapsalo do srdcí diváků. Nahoru je to báječná ženská. Takže jsem se do ní naráz. Co? A jak? Nenechte si ujít den s Jiřinou Bohdalovou. V neděli 2. května. Dobrý herec nikdy nevypadne z role. Něco na tom je. Na CS Filmu.